Kadani se i letos bude pokračovat se stavbou cyklostezky z Kadaně k elektrárně Tušimice, která vede po současných výsypkách, kde máme dohodu s vlastníky. Postupně jsme udělali jak se Severočeskými doly, tak s ČEZem, kde tuto cyklostezku můžeme vybudovat. Je to vlastně cesta, která by zpříjemnila cestu v letních měsících pracovníkům z elektrárny a i ze šachty nakonec do práce. A také zároveň může být cyklostezkou po těch našich výsypkách, kde to není úplně tak zase všude ošklivý, kde se to postupně rekultivuje. Město Kadaň má na tuto cyklostezku zažádáno o dotaci. A pokud nám tato dotace vyjde, tak bychom tu poslední část udělali celou v letošním roce, s tím, že by si to všechno administrovalo ministerstvo vnitra. Jo, bylo by to z dotačního titulu. Povrch cyklostezky bude z makadamu. Podobně jako je na cyklostezce podél Ohře do Klášterce, a to z toho důvodu, aby nám ten asfaltový povrch, kdybychom dělali asfalt, tak by nám nepopraskal, jako se nám to stalo třeba na cyklostezce do Černovic, protože zde jsou jílové podklady po té těžbě a pak ta asfaltový povrch je docela nestabilní a jsou s tím problémy, musí se to často udržovat a opravovat. V Klášterci nad Ohří bylo nově zřízeno testovací centrum na COVID-19 spolu s očkovacím centrem. Já jsem moc rád, že díky společnosti ARCMed a díky panu doktoru Jírovi funguje v Klášterci nad Ohří očkovací centrum tady za mnou v lázeňském domě Evženie. Je tak rozšířena nabídka i pro občany Klášterce a blízkého okolí nechat se očkovat na tomto místě. V pátek 5. března jsme otevřeli očkovací centrum s pracovní dobou 7 dní v týdnu. Očkování bude probíhat podle objednávek na našich telefonních číslech nebo podle registračního systému. A za poslední 3 dny jsme naočkovali 700 klientů. Město vychází vstříc i seniorům, kteří nemají možnost se do systému na očkování zaregistrovat. S jakýmikoliv dotazy se určitě můžete obracet na náš sociální odbor, protože samozřejmě seniorům jsme připraveni pomoci s jakýkoliv dotazy, případně s registrací. Ve sportovním areálu je nově vybudováno testovací centrum. Začínáme dnes v neděli s odběry. Já jsem moc rád, že tohle odběrové místo vzniklo ve spolupráci samozřejmě s firmou LabIn, díky její aktivitě a díky aktivitě i mých kolegů z městského úřadu v Klášterci nad Ohří. My už jsme nemohli spoléhat ani na stát, ani na kraj, a proto jsme si to domluvili s karlovarskou firmou. A já věřím, a podle těch prvních ohlasů je to i znát, bude přínosem jak pro Klášterecké, tak pro ty mimo Klášterecké, že ty odběry se zde budou moct na stadioně dělat. Registrace probíhá přes rezervační systém firmy LabIn. My máme na našich stránkách webových města Klášterce i na toto odkaz. Těch laboratoří a odběrových míst oni mají víc, samozřejmě po republice, ale můžete vybrat z Klášterce nad Ohří a vybrat si buď test PCR nebo antigenní podle potřeby, kdo jak který potřebuje pro svou činnost. Testování probíhá každý den od 9 do 15 hodin. Kadaň dle nařízení vlády zajišťuje provoz jedna mateřská škola. Páteřní školku mateřskou na Podlesí pro vybrané profese dle usnesení vlády. Kapacitu má 60 dětí, aktuálně navštěvováno dětmi cca 23 nebo 22, to ono se to mění každý den. Současný provoz školek dle nařízení vlády prozatím platí do 21. března. Chtěl bych také touto cestou poděkovat učitelkám a i ředitelce této školky, protože je to pro ně složité, protože to bylo relativně narychlo. A nicméně rodiče toto využívají. Z těch profesí, které jsou vyjmenované dle usnesení vlády, jedná se o integrovaný záchranný sbor, sociální pracovníky. Takže děkuji i rodičům, že děti posílají do té školky a mohou dále vykonávat svoji profesi. Tomuto účelu zajišťuje provoz i základní škola v Chomutovské ulici, kde můžou děti se vzdělávat prezenční formou. Také bych chtěl poděkovat učitelkám, protože to je náročné, protože mají najednou jiné žáky a do toho musí vzdělávat distančně svoji původní třídu. Takže ještě jednou velký dík všem. V Klášterci nad Ohří mají nového vedoucího střediska pro budované kulturní centrum.
Příspěvková organizace Zámek Klášterec nad Ohří dlouhodobě měla nějakou organizační strukturu, kde se dělala na 5 středisek. Toto samozřejmě se stavbou nového multifunkčního kulturního centra se bude měnit, nebo už jsme změnili organizační řád od 1. ledna, kde v podstatě 2 střediska, to znamená Městská knihovna a Kulturní dům, se slučí v jedno středisko Kulturní centrum. Novým vedoucím střediska Kulturního centra se stal Tomáš Barták. Tak já představím současnost Kulturního centra v Klášterci nad Ohří. V současné době se stavba probíhá, jsme tam teď před dokončení střechou, osazování oken, opláštění izolací. No a co se týče mé práce, tak ono se to tak nezdá, ale je toho hodně, protože zaprvé připravujeme sezonu, i když si může kde kdo říct, teď se nic neotevírá, všechno je zavřené, tak ale my musíme být připraveni, protože až se to dle plánu 13. listopadu otevře, tak toho chceme otevřít opravdu hodně. Moje taková veliká vize je ten dům naplnit. Já už jsem to několikrát říkal i v tisku a teď ve zkratce. Ten dům je pasivní a potřebujeme v něm topit. Ale topit se v něm dá i tím, že tam budeme sedět, tančit, bavit se, scházet se a tak dále. A to je mojí náplní. Chci tam vrátit jak zájmovou činnost, tak chci, aby pokračovala výchovná činnost, kulturní činnost, prostě aby jsme se tam scházeli, aby to bylo opravdu to centrum kultury Klášterci. Jednou z vizí Tomáše Bartáka je obnova zájmové činnosti v kulturním centru. Dříve se v Kulturním domě scházeli šachisté, filatelisté, fotografové, nejenom divadelní soubor Klas, který se tam opět vrátí, ale spoustu dalších. A my chceme, a už teď můžu prozradit, že máme připravené výtvarné kurzy, máme připravené kurzy spisovatelů, máme připravené jazykové kurzy, je toho spoustu a budu moc rád, když nás všichni navštívíte nejenom na divadlo, ale i když si tam najdete nějakou tu zájmovou činnost, chvilku pro to, abyste přišli a byli v tom centru spokojení. Součástí nově budovaného kulturního centra se stane i knihovna. Velkou výhodou je, že do kulturního centra bude umístěná knihovna, protože knihovnu navštěvuje spoustu čtenářů a tímto je chválím, protože i v této době si chodí k okénku, jak včelky k úlu a sosají vědomosti a příběhy a fantazii, akorát dětičky by mohly chodit s rodičem a víc. No ale tady knihovna bude přímo v novém kulturním centru, kde si s knížkou budete moct a časopisem sednout ke kávě. A ta knihovna bude, myslím si, že naplněná po okraj i novými knihami. V Kadani se na sídlišti D bude pokračovat s revitalizací prostor mezi panelovými domy. Na Dčku už se pracuje pár let, takže tam postupně vznikají různé fáze toho jednoho projektu, který jsme zpracovali někdy tuším v roce 2017 jako studii. A teď dopracováváme podrobněji každou tu část. Vlastně se jedná o revitalizaci toho veřejného prostoru, ale není to jenom výměny laviček, je to vlastně zase úprava těch veřejných prostor tak, aby se tam lidé cítili dobře, aby třeba ten veřejný prostor chtěli více využívat. A snažíme se tam hlavně dát nějaké přírodní materiály, dřevo, dlažby jsou někde dokonce kamenné a podobně, takže aby to zase vypadalo trochu lépe než jenom na sídlišti. V tomto prostoru se nyní nachází dětské hřiště. Tenhle ten konkrétní prostor, tam vznikne takové velké pobytové molo, které bude tvarované různě, aby si na tom mohli ty děti vyhrát nebo dospělí, aby si tam mohli sednout, trochu lehnout a podobně. A vlastně zůstanou tam využité ty prvky, které tam jsou, protože ty jsou relativně nové. A nějaká nová výsadba se tam doplní. Obyvatelé z privatizovaných bytových jednotek v ulici Obránců míru v Kadani mají již delší dobu potíže. Nedaří se jim totiž nalézt majitele okolních pozemků, veřejného osvětlení a výměníkové stanice. 48 rodinám začaly problémy zhruba před 2 lety, poté co odkoupili bytové domy bývalého podniku Sempra. V létě jejich okolí zarůstá neudržovanou zelení. Téměř celý letošní únor je trápila další věc. Z 8 lamp veřejného osvětlení nesvítila ani jedna.
Je tady totální tma, ženy tady chodí normálně dolů na autobus, všechny lidi i z tady těch přilehlých baráků, všechno, protože dole je autobusová zastávka. Závada zřejmě spočívala v jističi za několik desítek korun. Naproti tomu za posekání trávníků zaplatili v loňském roce z vlastní kapsy 12 000 korun. Se svými problémy se obrátili na městský úřad. My si sice uvědomujeme, že tam bydlí občané Kadeně, ale nemůžeme nést tíhu veškerých údržbových záležitostí na veřejném osvětlení, na komunikacích i na zelení sami, protože si myslíme, že ze zákona je povinen majitel, a to je dneska stát, prostřednictvím pozemkového fondu. O předání pozemku do svého vlastnictví požádalo město již před 2 lety. Dosud bez výsledku. Obrátili jsme se tedy na pozemkový fond České republiky v Chomutově. Již druhý den po naší návštěvě se v obráncu míru svítilo. S převodem pozemků to ale zřejmě tak jednoduché nebude. Předmětné pozemky nejsou zapsány na listu vlastnictví 10002 Česká republika a nejsou tedy ve správě pozemkového fondu České republiky, nýbrž okresního úřadu v Chomutově. Pozemkový fond spravuje pouze technické zařízení, to znamená to veřejné osvětlení a výměníkovou a propambutanovou stanici. Na tuto skutečnost pozemkový fond České republiky upozornil město Kadaň již několikrát a navrhnul mu převod tohoto zařízení. Město Kadaň je ale ochotno uskutečnit zmiňovaný převod jen včetně pozemků. Obě strany se proto dohodly, že společně vstoupí do jednání s okresním úřadem v Chomutově, aby se celá záležitost v krátkém čase vyřešila. Vzhledem k tomu, že v rámci přerozdělování kompetencí přestane okresní úřad v dohledné době působit, přejde zřejmě řešení celého problému na vznikající kraj. Obyvatelům obránců míru nezbude asi nic jiného, než šetřit na další senoseč. Na rozlousknutí tohoto oříšku budou muset ještě nějakou dobu počkat. Kadaňská nemocnice má od minulého týdne na ortopedickém oddělení nový nadstandardní pokoj. Ten je luxusně vybaven. Nechybí zde koupelna, televize, rádio, telefon, lednice ani mikrovlnná trouba. Nejdůležitější je ovšem speciální ortopedická postel. Umožňuje polohování toho pacienta tak, aby se cítil co nejlépe, což je na ortopedii samozřejmě velice, velice důležité. Vedení kadaňské nemocnice má radost z každého nadstandardního pokoje. Potvrzuje se totiž, že pacienti, kteří jsou v takovémto prostředí ubytováni, mají příznivější průběh onemocnění. Přispívá k tomu také to, že pacientovi příbuzní jej smí navštěvovat v jakoukoliv dobu. To je ten první výtěžek, který my považujeme za nejcennější. A samozřejmě, že určitý výnos z toho pobytu pacientů na těchto pokojích, kteří si připlatí na ty nadstandardní služby, takže používáme zase na vylepšení toho, kde nemocnice spíše prodělává. Nemocnice má v současné době 20 nadstandardních pokojů. Cena za jednodenní pobyt se pohybuje od 150 do 300 korun. Všechny naše pokoje, i tento, byl vybudován z prostředků privátních, to znamená jako sponzorský dar, a nemocnici nestál ani jednu korunu českou. V současné době je těsně před dokončením první etapa rekonstrukce technologického parku v Chomutově, který je známější pod názvem Centrum pro rozvoj podnikání. Centrum svou činnost provozuje v bývalé škole v Cihlářské ulici. Centrum pro rozvoj podnikání je zařízením, které slouží městu a podnikatelské veřejnosti. My se snažíme v tomto zařízení poskytovat běžné služby podobných zařízení, které najdete všude v Evropě. A spočívají v poskytování nájmu a služeb podnikatelům za zvýhodněné ceny. Jinými slovy se jedná o zařízení, které pomáhá růstu místních podnikatelů. Náš typický zákazník je třeba člověk, který bydlí v panelákovém bytě, něco zajímavého má vymyšleno, má to v šuplíku, a pokud mu nebude pomoženo, tak to bude mít v šuplíku dál. V centru je začínajícím podnikatelům například nabídnuta rada, jak získat finanční prostředky pro zrealizování záměru a jak získat kvalitní obchodní partnery. Centrum pro rozvoj podnikání v těchto prostorách působí již od roku 1999. Budovy však nenabízely vhodné podmínky. V loňském roce se nám podařilo získat dotaci z programu PARK pro podporu technologických center a parků. Ta dotace vyšší třeba po 1 000 000 korun a větší polovina z města dávali dohromady částku 8 milionů korun, za kterou jsme tady dali do pořádku 3 budovy. Rekonstrukční práce na budovách by měly být dokončeny v polovině dubna. Vzniklé podmínky by měly být adekvátní přelomu tisíciletí.
pátek byl na Kareňském městském úřadě podepsán pamětní list svazku obcí pro rozvoj průmyslových zón Chomutovska. Slavnostního aktu se zúčastnili starostové měst, které se do tohoto svazku zapojili. Přítomen byl proto Klášterecký, Kareňský, Chomutovský, Jirkovský i Vejprtský starosta. Pozváni byli také oba poslanci za Chomutovsko, zástupci úřadu práce a okresního úřadu a akciových společností ČES a Severočeské doly. Přestože byl svazek založen v pátek 2. března, samotná myšlenka vznikla již před rokem. Každé město si chtělo dělat něco svýho, budovat si to na svém katastru v podstatě neplánovaně. Takže proto jsme přistoupili k tomu, že jsme začali společně jednat a výsledek zhruba toho ročního jednání je podpis té dnešní smlouvy, který dává určitý rámec, určité mantinely pro jednání zastupitelstve v jednotlivých měst v rámci územního plánu. Nejdůležitější věcí, proč byl tento svazek zřízen, je očekávání vzájemné spolupráce mezi městy. Rivalita by totiž při shánění investorů nebyla prospěšná. My dneska máme průmyslovou zónu připravenou, dá se říct, nejlíp ze všech, takže je taky největší, je podporovaná ze všech možných směrů. Takže ta naše průmyslová zóna bude takovou kostrou a ty investoři samozřejmě u nás, kteří se usadí, za nima půjdou další. A ty už by třeba měli dělat právě v Chomutově, v Jirkově, v Kadani nebo ve Vejprtech a chci, aby tyhle z ty města si taky připravili svoje průmyslové zóny a využívali jednak těch našich zkušeností a jednak těch našich investorů a jejich subdodavatelů k tomu, aby ty zaměstnavatelé potom zaměstnávali ty lidi třeba přímo v bydlišti. Tak myslíte si, že vzájemná spolupráce měst bude fungovat? Já jsem o tom silně přesvědčen. Já si myslím, že dnešní akt vlastně ukazuje to, že máme společné cíle, že nás to zajímá všechny. Já jsem přesvědčený o tom, že opravdu to dotáhneme do takového cíle, že obě dvě zóny, teďka, které jsou připraveny, budou zasídleny v maximální možný míře a že se to týká samozřejmě i Jirkova, Vejprt, Kadaně. Spolupráce by se neměla týkat pouze průmyslových zón, ale řešit by se měly i jiné společné investiční akce, jako jsou například cyklistické a turistické stezky. Od 1. března je v provozu nová služebna Chomutovské městské policie. Její poloha byla záměrně vybrána v problematické lokalitě na Kadaňské ulici. Občané Kadaňské sídliště na Kadaňské ulici měli zájem o to, aby tato služebna tady byla zřízená a my máme ze svých zkušeností přehled o tom, že v této lokalitě je největší přestupková i trestná činnost a proto jsme se rozhodli, že tady zabezpečíme lidem klid a pořádek. Nově otevřená služebna by měla sloužit pro styk s veřejností. Občané zde budou mít možnost od 13 do 14 hodin se zastavit se svými požadavky, připomínkami nebo potřebami. Služebna však nemá pouze tento smysl. Sloužit by totiž měla především jako zázemí pro strážníky městské policie, kteří převážnou většinu času tráví v terénu. Policie si je vědoma toho, že Kareňská ulice v Chomutově je jednou z nejproblémovějších, proto hledá další způsoby, jak zde zvýšit bezpečnost. Samozřejmě chceme posílit ještě tady tu naši činnost, že bychom zde dali kamery. Chceme dát jednu kameru tady na Kadaňskou, protože jsou požadavky ze školy, že jsou nějaké problémy s nepřizpůsobivými občanami. Bezpečnostní kamerový systém se v Chomutově osvědčil a tak je v plánu i další kamera. Ta by do budoucna měla být umístěna nedaleko Kadaňské ulice, konkrétně u hypermarketu Globus. V následující reportáži vám ukážeme tvorečka, který se během našeho natáčení na světě teprve rozkoukával. V úterý se totiž tulení rodince v Podkrušnohorském zooparku v Chomutově narodil další potomek. Již loni se zaměstnanci zooparku radovali z narozeného mláďátka, které později dostalo jméno Luděk. Nyní se stejné matce narodil další potomek. Tentokrát je to tulení holčička. Letošní porod byl ovšem mnohem rizikovější. Tentokrát dlouho se vlastně motala ve vodě a už z ní koukaly nožičky, až jsme začali mít strach, jestli ho neporodí ve vodě, což by byl malér. A jak se rozhodla teda, že už konečně vleze na břeh a lezla na břeh, tak před ten poslední schůdek vlastně vlejzala a to mládě zároveň vytlačovalo, takže ono za ní vypadávalo tak, že by mohlo do té vody spadnout. Proto když vyklouzlo, tak se musel na ten kraj skočit a to mládě vlastně od té vody odtáhnout trošku dál. Mláďátko nyní čeká válení se po sněhu a v pauzách si bude pochutnávat na mateřském mléce. Do vody si totiž bude moci skočit nejdříve za 3 týdny. My budeme muset nejdřív hlídat, jestli vůbec jako a jak bude kojit a jakmile se tam vytvoří trošku už
jakožto pouto mezi tou matkou a tím mládětem. Uvidíme, že kojí, tak budeme muset postavit zábrany kolem dokola, aby jsme měli jistotu, že to mládě se neskulí do vody. Tulení holčička totiž v současné době zatím není díky srsti přizpůsobena podmínkám ve vodě, ale i tak se jí na břehu líbí a přestože jí je teprve pár hodin, zvědavě pozoruje své okolí. Uplynulou sobotu patřil sál Kláštereckého kulturního domu médiím. Rádio Agora a televize Focus zde pořádali již podruhé svůj ples. Pro návštěvníky, kteří zcela zaplnili sál, byl připraven program ve velkém stylu. Vedle skupiny Sortiment, která provázela celým večerem, vystoupili Petr Kotwald, kapela Haha, Leona Machálková, Dalibor Janda a také skupina Abraxas. Všem jsme položili stejnou otázku. Jaký máte vztah k médiím? Co se vám ve styku s médií stalo takového, co byste nazval, že se vás to dotklo? Nikdy nic. Já se ze všeho umím vykřesat a v podstatě dneska to beru tak, jako že to je všechno reklama, ať už negativní nebo pozitivní. Konkrétní médium, no my nemáme moc, no asi jedině dobrou, tu nejlepší, ale zatím čekáme na negativní, ale doufám, že žádná nebude. No. Už vám taky někdo ublížil? No ublížil, zatím doufám, že ne. Neubližujte nám, prosím vás, ne. Moje jediné zkušenosti s novinářima třeba jsou takové, že dost často, jak to tak bývá, že třeba jeden to napíše a pak to tři čtou ještě a každý to opraví, takže z toho pak vyleze třeba něco jako trochu jiného, než člověk řekl. Já jeden čas jsem se nějak do médií vyspal, no a teďka vlastně s Abraxas jsme vydali novou desku, takže vlastně i firma nás trochu tlačí, takže teďka do těch médií jako vlastně taky pronikáme. Někdo nebo mě napíše, že jsem nesympatická, jo, tak to beru, to je všechno subjektivní, to všechno prostě vychází z názoru toho dotyčného, se kterým se bavíte, ale ještě jsem se o sobě nedočetla, naštěstí, že třeba jsem zbytečná zpěvačka, to by mě docela ranilo, jako. Jsou média, které samozřejmě přijdou, zavolají a mají zájem, že jo, a jsou média, které vás, jako jak se říká, už na to vás zapomněli a například třeba v ČT1 jsem nebyl 3 roky, že jo. Takže jsou i takový média, který vás jako jak se říká nechtějí. No. Ano, teď budete na Fokusu. Co byste řekl? Co bych řekl? No tak já nevím, no tak hlavně ať se vám daří, že jo? Ať je to tady bezvadný. Tady vidím, že tady je show dobrá, že to tady jede, je to tady bezvadný, jsou tady dobrý kapely, dobrý lidi, takže já myslím, že to bude bezvadný, ne? Čarodějky, dráčci a další pohádkové bytosti se v sobotu sešly v lyžařském areálu Mezihoří, aby zde společně uzamkli místní sjezdovku a uzavřeli tak zimní lyžařskou sezónu. Zpočátku si nejprve zaskotačili na lyžích a poté přistoupili k samotnému aktu. Slavnostního uzavření se ujal sám Krušnohorec, čili jak už jméno napovídá, vládce Krušných hor. Aby jsme mohli sezónu uzamknout, potřebujeme na to, co? Klíč! Klíč! Potřebujeme klíč! Přivezte klíč! Klíč přivezla Krušnohorcova manželka, která navíc pro mlsné jazyčky upekla dort ve tvaru sjezdovky. Zamykám sjezdovku v Mezihoří poprvé. Za to, jak krásně se lyžovalo a aby to tak krásné bylo i příští rok. Zamykám tuto sjezdovku podruhé. Krušnohorec zamknul sjezdovku celkem 3krát. Poté se miminka ujala dortu a všichni se do něj společnými silami pustili. Přestože vládce hor a jeho družina sjezdovku uzavřeli, i nadále se zde bude lyžovat. Plocha je totiž uměle zasněžována. V neděli skončila první chomutovská liga malého fotbalu. První místo nakonec udržel tým El Montis INC, který porazil BB Reme 5-0 a remizoval s Denbakorem 0-0. Druhé skončilo ZKZ, to porazil třetí Fanak 4-3. Do druhé ligy sestupují 11. BB Reme a 12. FC Březenec. Nejlepším střelcem soutěže se 14 vstřelenými góly stal Myšička z týmu Kundratic. V sobotu pokračovala první florbalová liga juniorek. Hráčky FBC 95 Kadaň vyválčily na tomto turnaji celkem 3 body, když porazili Liberec 6-1, remizovali s Mostem 1-1 a podlehli Lhokamu Praha 0-6. V tomto zápase jim nevyšel úvod a po 5 minutách prohrávali již 0-4. Kadaňské florbalistky klesly po tomto turnaji na 5. místo.